Galerie Kai de Kai v ulici Karolíny Světlé v Praze uspořádala výstavu Aleny Havlin, která uhranuta filmy klasiků světové kinematografie Michelangela Antonioniho, Piera Paolo Pasoliniho a Wong Kar-wai zkoumá vybraná jednotlivá políčka jejich filmů a převádí je do světa výtvarného umění. Do jaké míry zastavený film obratně přetavený na plátno malísky obstojí, se můžete přesvědčit do 14. listopadu.